Vážení přátelé, vítám vás u dalšího záznamu z Company of Heroes 2. Tentokrát jsem poučen a hned, co mi to Uda poslal, tak to načítám, respektive natáčím. A... Silencio Wehrmacht, nejprve mluvím já. Takže vás vítám u dalšího Uldového záznamu 4x4, který pojmenoval Byl to Failfire, což úplně tomu nerozumím, samozřejmě v angličtině, ale úplně tomu nerozumím zatím, takže jsem sám zvědav, co nás čeká. Faktem zůstává, že hraje za východní Wehrmacht společně se svým spoluhráčem Lordem Rendgrisem a třetím do party z východní Wehrmachtu je Wolf Etik a jako jediný je Jason Guajadzongzadzadzam z západní Wehrmacht. Proti ním se potom postaví spojenci, dva Rusové, dva Britové. Oh jeez, jde za Brity. Japot Walters jde za Sověty Sheraša, jako Brown Skittle. A Kokoko jde taktéž za Brity. Na mapě jsme potom City 17, což je tady ten klasický, nám všem už dobře známý komplex fabrik. Takže bez dalších zdržování, pozor, Ulda si jako jeden z prvních vybral generála, kterým je defenzivní doktrina, což je generál, nebo respektive doktrina, kterou si vymyslela komunita. Jsem v šoku, protože Ulda je jako jediný zatím, ne, tak ne, Overwatch doktrínu, ale Uldo, co se ti stalo, že jsi vybral hned tak brzo generála, jako já tomu nerozumím. Co se děje? Kde se stala chyba? No dobrá. Máme tu Ostrupen, což jsou východní jednotky, ne německé, ale takové ty jednotky, jakože hele, budete za nás bojovat a možná to přežijete. Respektive takové ty podřadné wehrmachtácké jednotky, které byly konec konců i na normandské pláži. No, na plážích Normandie. Aspoň část z nich, teda samozřejmě ne všichni. Jako obvykle je to tedy na tří hvězdičkové, chtěl jsem říct LOC, ale to není úplně pravda. No zkrátka, odečítání bodů s vašemu nepříteli na základě získaného počtu vlajek. Čivině Britové už tady své univerzální kariéry rozjeli, což je typická britská taková taktika na začátek. To je zajímavý ukazatel, že ta budova stále stojí, když je dřevěná, takže teoreticky vzato i možná těma obyčejnýma zbraněma byste to dokázali za dostatečně dlouhou dobu rozstřílet. Sověti se stahují, přichází jim posily. To je hezké, to je skoro jak ve Stalingradu. Jeden barák jsou Sověti, v druhém jsou Němci. Momentálně ovšem Němci vedou, protože jediný victory point, který drží spojenci, je tady ten pravý. Tenhle kulomet asi celkem rozhodne o tom, kdo získá tuhle budovu definitivně. Ale fakt mě překvapilo, že Uda si to vybral tak rychle. Teda to musím se přiznat, že to je z jeho strany velice, velice nezvyklé, až neobvyklé. Možná se uklikl. Zajímavý to Molotov. Očividně to hodil dovnitř, ale Němcům to moc neudělalo. Problémem ovšem je, že se na středu objevila velká banda Britů, která velice rychle odebere tenhle Victory Point Německu. Dokonce si kluci tady postavili pytle s pískem. Máme tu ještě další univerzální kariér, druhého Brita, takže velice rychle se zdá, že se nám karty obrátí. Zde se dívám, že i zde se Němcům zatím neúplně tak daří. Byť by teďka mohlo dojít ke změně. Jo, oni vlezli do toho baráku, já jsem si říkal, kam zmizeli. Akorát tady ze strany útočili Rusové, ale nakonec byli pokrytí. Ovšem, myslím si, že proti tomuhle Němci nemají úplně, no, když zalezou do baráku, tak jo. Ale je hodně vatelci, že oni běží a jenom zmizí. Velice hezký molotov, teda zatím je to velice hezká přehlídka molotovů. To znělo hezky. Takže v tuto chvíli Uldova Ostrupen dostává řádně na ložínu. Dokonce tady ten musel čekat, než projede ten carrier. A nakonec se mu dostalo osidným.
Dík má defensivní fortification, to mě docela překvapuje. Vzhledem k tomu, že vždycky na mě řval na TeamSpeaku, to jsme ještě používali, TS-ko, ano. Na mě vždycky, ne Discord, na mě vždycky řval ATAK! Tak mě docela překvapuje, že akceptuje něco jako je defensivní fortifications, i když samozřejmě on by mi řekl, že tady je pět věcí, tak jedna z nich nemusí být úplně awesome. Ale dokončil bunkr. Z něhož se stane medická stanice. Tak mému překvapení, Němci nezabírají ten Victory Point. Ale to nejdůležitější se asi momentálně odehrává tady, kde byl velice poškozen tenhle carrier. A dost možná velice brzo bude to mít za sebou. Už víte sami, že toho předvedl v bitvě docela dost, protože už má jednu hvězdičku. Navíc získal druhou hvězdičku i ten druhý univerzální carrier. A Němci jsou donuceni se opět stáhnout. Takže tady na východě už konečně Němci zabírají ten pravý Victory Point, zatímco dost možná a dost velkou pravděpodobností přijdou o ten levej, takže rozhodně to pro Němce zatím ještě nevypadá úplně tak, jak by mělo. Přibíhá Ulda. Ale nejsem si úplně jistý, jestli zvládne něco proti všem těmhle jednotkám, které tady jsou v téhle části bitvy, bojiště. Byť teda tahle SDKF Z-ko 222 samozřejmě mu bude velkou pomocí. Byť ten jediný zásah ji dost poškodil, samozřejmě podařilo se jí zničit univerzální carrier a to bylo asi tak všechno, co předvedla, protože tady Sověti se vytasili ze 76mm dělem. Zřejmě slušná snaha zlikvidovat nepřátelské jednotky. Jestli to můžeme vrátit zpátky do tohle pohledu téhle kamery. Dokonce někde se dodělali i miny. Tady někde jsou, ale jo, tady. Ale to staví nový, mě zajímá spíš, kde jsou ty předchozí. Tady? Ne, to jsou, to vypadá, že to, jo, to jsou miny, ano. Sám mě překvapuje, že to není vidět. Když mám nakliknutý Sověty, že by aspoň viděli, že tam ty miny jsou jakoby, že by se to označovalo jako jednotka, myšlo třeba takhle. Tenhle kulomet je umístěný velice hezky. Obávám se však, že bude muset ustoupit, protože je předčíslen. Byť mu doráží posily ze severu. Včetně dvou plamenometů. A tady Britům přilítá nějaká posila od RAF a ne přistaneme tak, že se nám to letadlo nerozbije. Je to konec konců hluzák. No a v tuto chvíli sice tady Ulda odebere prostřední Victory Point, ale obávám se, že zatím teda Němci nemají příliš mnoho šancí. We are losing a sector! Tady mimochodem je to letadlo, teda postavil ho tady docela solidně, no. Já jenom mimochodem doufám, že to je kluzák, protože... Jo, je. Motory to nemá. Kupodivu tenhle Victory Point nakonec ta Puma společně s Uldovými jednotkami udržela. Takže díky tomuhle prostředku zatím Němci ubírají svým spojencům více, teda svým spojencům více bodů než oni jim. Byť je to velice těsné vedení, vidíte, 452-466. Navíc tady byla Uldova jednotka poměrně brutalizována. A chlapci zatím teda po sobě především hází oheň, teda se dívám, protože to je už po několikáté, co vidíme tenhle hořící pohled. A hned tu máme další. Je pravda, že samozřejmě na pěchotu je to velice účinné a konec konců jsou to Sověti, tak co byste čekali, že po vás budou házet, když ne molotovy. To byl hezký grafický efekt. Ale i tak, je to nezvyklý, především jako co se týká COH her. Většinou to by tak nebývá. Velice hezký granát, musím pochválit. Děláme, kdybych tomu rozuměl, že? Sejmete ho? Oh yes. Vezmete si to? Asi ne, protože za zadkem máte čtyři... Ne, tak nakonec tři. Riflemeny.
infantry sekce. A tady je docela zajímavý vykrojení, co se týká pohledu na mapu, nebo respektive jak je to obarvený červenou a modrou barvou. Tady se Britové dostali, zaplatili za to poměrně drahou cenu, ale dostali se docela daleko. A teď je zajímavá situace, kde tenhle Victory Point nikdo nemá a tyhle dva někdo získává, takže tady ho získají velice rychle Němci. Nejsem si úplně jistý, jestli je rozumné takhle stát v tom okně. Kdyby to byla napoleonská doba, tak jako jo, ale v druhé světové válce stát takovýmhle způsobem nechráněný v okně, jako to si vyloženě o to říkáte. A zatímco Britové staví svůj první tank, tak Němci ještě stále nic. Podíváme se mezi tím na doktríny a generály. Soviet Shock Army, Kokoko má Vanguard Operations Regiment, Japoto nic a OGS má Special Weapons Regiment. Němci potom zatím zůstali pořád na tom stejném, co jsme viděli na začátku. Zvládli uniknout. Otázkou je, kde to až je. Jo, tady. Jsi to přehlídl. Tahle budova je velice hezky umístěná. Aspoň trošičku chrání ty jednotky, které tady právě teďka byly málem zničeny. A Němec měl v podstatě docela velký štěstí, že to tady takhle postavil, když to začal stavět. Protože tíhle farší mi jegři, předpokládám. Zvládnou to? Zvládli to nakonec. Ovšem, tady máme ten tank, o kterém jsem mluvil, je to Cromwell. Já myslím si, že z jeho pomocí velice rychle tenhle Victory Point zase padne zpátky do rukou spojenců. Tenhle kulomet na tom asi nic moc nezmění. Němci samozřejmě se snaží tam poslat nějaké vlastní jednotky na obranu. Tyhle pionýři s tímhle flamenwerferama už sledujeme několik minut. Všem dost možná to bude to poslední, co od nich uvidíme, protože... Ne, tak ne. Cromwell se na ně vyprdl. A dokonce, ale pozor, já jsem mluvil o Cromwellu, ale už to máme i Panzer 4. Od Wolf Attica. Je pravda, že já jsem nevím, jestli jsem Wolf Attica představil. Zajímalo by mě, jestli je to jenom zhoda jmén, nebo ten Attic neumí napsat ten klan tak. Spíš si myslím, že to bude zhoda jmén. A nebo to tam napsat tak neuvěřitelně narychlo, že se s tím nepáral. Pravá strana, tedy přesně jak jsem se pokládal, padá do rukou spojenců. Dost možná podobný osud velice brzo potká i tu levou stranu, což by pro Němce už bylo kritické, protože by neměli ani jeden ten Victory Point. Ale Panzer 4 dost možná teďka bude vládnout chvíli, pokud samozřejmě nepotká toho Cromwella. Uhlík zatím nic. Má teda už tady možnost povolat Štuk. A skutečně ten levý Victory Point byl minimálně Němcům odebrán. A sám jsem zvědav, jak se to bude vyvíjet tady dál, protože Němci tady zuřivě bojují, zuřivě se ho snaží udržet a vypadá to, že se jim to nakonec přeci jenom podaří. Byť mají dost na mále. Tady připukám je ten... Ne, to je Half Track, já jsem neviděl přes ten... Já už ho vidím. Se neviděl přes ten keřík. No, stromík. Všem. Half Track dobrý, ale pak 40 ještě lepší. Dostřelíš tam? Ne, ustupuješ. A pozor. Oh, jeez. Byl nárazen umělou inteligencí. Takže máme jednoho Brita pryč. Místo něho hraje umělá inteligence. To je škoda. Chat ví, proč se odpojil. Jestli mu to spadlo, to se nedozvíme. Ale jak známe umělou inteligenci, můžou nás čekat zajímavé chvíle. Že aspoň jeden ten Victory Point Němci drží a dost možná zaberou brzo... Ne, vykašlej se na něho místo toho, tahle Panzer 4
pronásledovala tady ty ruské chlapce až v podstatě na místo jejich srazu, kde si toho velice rychle všimla, začala co zuřivě couvat. Tak nebylo by asi vůbec špatné pro ní zničit minimálně třeba ten minomet. Ano, ještě tady podporovaná nějakými těmi obrsoldáty. To si padá na ten minomet, co? Jo. Hurá! A zaplatil za to svým životem. Ale granát to byl rozhodně hezký. Poškodil té panzer 4 motor. A tady už vidím dokonce nějaké údovo vozítko, kterým je taktéž panzer 4. To mě docela překvapuje, že nešel do toho Štugu. A už má navíc přístupnou i pak 43. A pozor, typický Uldu výlet. Dost možná asi mu tohle letadlo zavazelo. Tak se ho rozhodlo zničit. A přitom to letadlo nikomu neublížilo. Britové taky staví už. Ne, to je sovětský hráč. Staví další tank, už má jednu T-34, kterou jsme teda ještě nikde v akci neviděli, ale to je dost možná proto, protože jsem se nedíval sem. A Němcům to, ten pravý Victory Point moc dlouho nevydržel, dokonce ještě přijde o kulomet, ano je to tak. Moc dlouho jim držení tohohle Victory Pointu nevydrželo, protože... Brambrác! Ulda do... ne, to není Ulda. To je ten Wolf Etik, do toho vletěl po hlavě, a dost možná ta T-34 padne, mohla by. Všichni mají tady všude plamenomety, takže dneska se toho plamene asi fakt nezbavíme. A dokonce do toho přijela i další panzer 4 hráče, kterému mu říká Jason. Protože kdybych měl toto vyslovovat jednu víc než jednou, tak asi exploduju. Takže byť jsem Němcům nevěřil, na tom pravém křídle máme tu další letadlo, tak nakonec to s pomocí dvou Panzer 4 udrželi, i když je dost pravděpodobné, že teďka v tuto chvíli se sem přiřítilo více spojeneckých tanků. První Panzer 4 fuč. A zdá se, že byť jsem jim věřil a udělal jsem závěr, tak ten závěr byl mylný. Protože to jsou to naopak Němci, kteří musí velice rychle zdrhat. Stejně tak i se tu blíží Uldovi problémy na středu, protože vidíte, kolik je tady sovětských mužů, kteří jsou více než ochotní padnout za svoji zem. Ono konec konců, jestli je sejmou Němci nebo Rusové, když budou vstupovat, asi není zase tak důležitý. Velice hezký zásah. A Ulda přece jenom povolal nějakého toho Štugíka. Musím říct, jestli vede v zásazích velice hezky. Všem, teď si úplně nejsem jistý, co přesně se dá, protože tady červený hráč přichází o svůj panzer 4. Konec konců se není čemu divit, je tu Sherman Firefly, je tu T-34 a další T-34, takže velice rychle zpátky na střed, kde Sověti se už konečně pohnuli z toho Victory Pointu. A nejsem si teďka v tuto chvíli jistý, jestli... Zvlášť vzhledem k tomu, že to ještě přibylo dělo. Zda se... Další moje Molotov, to je neuvěřitelný. Zda se Uldovi tohle podaří nějakým způsobem zachránit, protože zatím to nevypadá úplně dobře. Tady teda ten Štuk si přibývá velice hezké zásahy, byť ho teďka sejmulo, myslím si tady tohle dělo. Taky to má ještě svého panzera. Ta Ultimate Sacrifice. To je ten Half Track, jo. Jenže přijíždí T-34, druhá T-34, kterou jsme velice rychle... kterou sovětský hráč velice rychle přesunul z pravé strany na střed, jsem chtěl říct. Ano, já vím. Takže momentálně to pro spojence vypadá velice nadějně, protože byť teda tady měli ze začátku problémy, tak to bez problémů udrželi s tankama, přesunuli se na střed a to stejné udělali s Uldou, který už se chystal za bratem prostřední Victory Point a řekli mu velevážené non messie. Lord už má taky Jäger Armor doktrínu a Wolf Etik má Lightning War doktrín. Takže poslední, který nemá generála, respektive doktrínu, je Jabotor Waters. Protože AIčko to si to, i kdyby to nemělo vybrat, tak si to vybere okamžitě.
Míč je tedy momentálně na straně Němců, kteří by si měli něco vymyslet. Už máme odehraných 20 minut, což jsme někde zhruba ve třetině bitvy a vidíte sami, že v tuto chvíli ztratili Němci už stovečku rovnou, zatímco začíná se na pětistovce. Ztratili dvě stovky bez nějakých drobných, zatímco spojenci mají už pouze 330 bodů. Ale moc dlouho to trvat nebude a tenhle rozdíl se bude prohlubovat. Navíc západní Wehrmacht velice pravděpodobně přijde o tenhle Schwerpanzer Headquarters. Neumím se vyjadřovat. Byť teda tady máme Jagdpanzera, tak si myslím, že to Němci asi nestihnou opravovat nebo tak, protože tady nikde není poblíž jednotka a už je to puč. Nestihli by to opravovat a vlastně oni ani... Překvapuje mě to, že ani neměli. Tady teprve jsou a to navíc ještě nejsou... To nejsou pionýři toho fialového hráče. Bude tady na středu, mezi tím se snad... Podaří se mu to? Ne, nepodaří. Nepodaří se mu to zabrat. Rusové dorazili tak akorát, než to zabral, takže bohužel tihle ostrupen mají smůlu. A vzhledem k tomu, kolik sovětských tanků tady momentálně je, tak si dovolím tvrdit, že jeho dvě panze čtyřky budou mít velký problém s těmahle T-30. Zvlášť, když ty očividně ví, co dělají a jezdí skrze linie. Byť tahle T-30 už také explodovala, tak Ulda přišel o prvního panzera. Štuk tady sice pořád je, byl teďka právě zasažen a vidíte sami, že mu to vzalo víc než půlku života. Podobně už je na tom i ten panzer 4 a dovolím si tvrdit, že nebude trvat dlouho a Štuk je fuč. A ty T-34 vidíte sami bez problému. Celkem suše. Navíc ještě sem přichází britské posily zprava. Ale to už asi Uldu zase tak trápit nemusí, protože on přišel v podstatě o veškeré své tankové vybavení, no, tankové jednotky. Smajlík. No. Čekám nějaký výbuch, a nic se neděje. Uda povolal dalšího Štuga. Zatím musím se přiznat, že Britové si tady pobíhají jak na maratonu nějakým, jak na výletě. Tím, co tady vpravo se přeci jenom Němcům tady podařilo dostat a dost pravděpodobně... Ne, nestihnou to, protože tyhle tanky asi si myslím velice rychle řeknou, ne chlapče, na to zapomeň. Ale měli by samozřejmě pohnout, protože tyhle, jako T-34, to... Když se to snažíte říct rychle, tak je to docela vtipný, jako když uděláte... Tak ne nakonec, tak to Němci přece jenom zabrali. Já jsem si myslel, že ta T-34 takhle objede a vyjede, aby se vyhnula tady tomu dělu, tak vyjede tudy, ale tady teďka najednou vidím, hele, Tiger. Tiger. Přište, jo, hele. Tiger, hej. Ale on řekl na začátku, Tiger. A nakonec se to podařilo zabrat i na tom středu, tak... Já už raději nic říkat nebudu, protože ať řeknu cokoliv, tak je to vždycky naopak. Takže já radši budu mlčet a budu komentovat jenom to, co se tady děje. V tuto chvíli Němci ale musím říct naprosto bez jakéhokoliv, řekněme, studu nebo možnosti se splést, teďka Němci drtivě vedou. Tady sice Ulda možná by mohl přijít do toho Štuga, teď jsem schválně zvědav, ne. Jeho zbraň byla poškozená, takže tahle... Chudinka Tomiku Krefuč. Jenže Sověti sem přibrali své pejsky, protože ty skutečně se tak chovají, aby se tady podařilo zničit tenhle, tuhle ten střízničku, do které by mohl někdo vlézt, protože by to ještě šlo. Znamená, že se to otáčí, ta hlaveň teď. Tak tyhle ten střízničky vletěly na toho Tigra normálně jak kobylky v podstatě. Objíždí ho ze všech stran. A je fuč. Co mě překvapuje, že nikdo si tu T-34 poškozenou nebere. A byť se Němci bezesporu snažili s tím něco udělat, tak akce, kterou tady ty T-34 na toho Tigra předvedly, byla velice, velice hezká. To každopádně. Co na středu? Tak nějak klid. Takže to důležité se pravděpodobně odehrává teďka tady vpravo. Spousta letectva.
A to vedení 3-0 nebude mít dlouhého trvání. Byť mě trošku překvapuje, že sem spojenci nedali žádnou jednotku, aby to zabrala. Auč. Už se řítí spojenci i na střed. No vzhledem k tomu, co všechno se posílají. To je jak na přehlídce v Moskvě, toto normálně jak tam najeli ty tanky. Tak se obávám, že moc dlouho to Ulda neudrží. Samozřejmě tady se teda staví ta PAK 43, kterou Ulda má, protitanková zbraň. Teďka to dodělali, rovnou to vemte a začnete střílet, protože tady máte spoustu cílů. Ovšem nejsem si úplně jistý, jestli se podaří té zbraně aspoň jednou vystřelit. Protože zatímco Sověti předvádějí s tankama je velice hezké, no a vidíte sami, že skutečně se nepodařilo, takže sovětské tanky v této bitvě zatím zaslouží absolutorium, neboť si vedou velice, velice chvalitebně až vynikajícně, musíme jenom pochválit. Tady tahle T-34 je zajímavě umístěna, protože tihle Němci ji totálně s těma svýma panzerschreckama ignorují. Jo, oni totiž Němci přišli o Jagdpanzera. Haha, oni jim je šlohli. Ti Britové, tak to je hezký. No, to zamrzí docela. Tady máme nějakou Panzer 4. A Pantera dokonce. To jsem si úplně nevšiml, ale je pravda, že na té levé části bojiště tam se toho zase tak moc neděje. Důležitý je střed, kde je Ulda. A tady ta pravá strana, kde se dějí velice zajímavé věci, jako například, že Britové drží Jagdpanzera. Tomu asi není moc co dodat. Na druhou stranu ta kamufláž toho Pantera a Panzer 4, kde jsou, je velice zajímavá. Já je teďka samozřejmě jak na svinu nenajdu. Vypadá to docela zajímavě. Dokonce ty Pantery jsou dva? Ty Pantery jsou dokonce dva už. Nejsem si ale úplně jistý. Tak to je hodně statečný chlapec. Taky za to zaple... Ohohoho. To jsem schválně zvědav, jak si povedou ty Pantery proti těm T-34kám. Tady dokonce máme nějaký další, a to je další Tiger. Snad ho nepotká stejný osud jako toho předchozího. Očividně těm Němcům leží v žaludku ten Jagdpanzer, protože se ho snažili opět zničit. A je docela smutný, že se tady nekryjou ty, že nekryje tu pichu, teď možná až. Ale to bylo spíš náhodou, že projížděli kolem sebe, než že by to byla nějaká promyšlená akce. Tohle je velice zajímavě umístěná artilerie. Což mě docela překvapuje, že to přes ty krabice může střílet, ale dejme tomu. A vypadá to na německou ofenzívu, co? No minimálně na německé zničení tohohle děla. Všem tahle Panzer 4 je velice odvážná, nejsem si úplně jistý, jestli se jí to vyplatí. Protože ty T-34 velice víc ucítili kořist, teď do toho ještě přijíždí ten Panther, ajajaj. Zásah je to sice velice hezký, jenže... Nálet! A bůh ví čích teďka, ale. Protože to jsem tady fakt nepostřehl vlevo. Takže Panzer 4 má poškozený motor, ten Panther tady ho má taky. A T-34, pokud se nemýlím, nebyla zničena nebo poškozena, no poškozena asi jo, ale zničena ani jedna. Navíc ještě tenhle Tiger dost možná umře
podobně nepříjemnou smrtí jako ten předchozí. Tentokrát zelené T-34 jdou poměrně nekompromisně. Tohle dělo už brzo přestane existovat, jak to tak vypadá. Tak co? Fuč. A tenhle tak by si Němci mohli vzít teda. Ale už to jednou absolvovali se svým tankem a přišli o něho. Zemluvně někdo otočí mimochodem tou hlavní, jako jo, ve chvíli je ten tank prázdný. Ale i druhá T-34 padla, tak aspoň něco. Střílej. U Uldy je očividně klid. Což ho určitě těší. Po těch nepříjemných situacích se žlutými T-34. A je podělu. A tady se, ale jsem vůbec nepostřehl to, že Němci aspoň na chvíli přišli o tenhle levý victory point, ale už je to zase v německých rukách, takže se vrátíme zpátky doprava. Bude tahle budova taky velice brzy zapláče. Jak se to zaseklo, to bylo hezký. No, vy tam jdete fakt pozdě, chlapci. Jako tři panzerštreky dobrý, ale víte sami, že ty ztráty jsou docela dost drsné. Co tady ten panter? To je nějaká trestná výprava? Tak ten plos za to nemohl, ale... Kuk, Brit. Že se mimochodem na středu něco děje, takže se raději vrátíme sem. Udu štuk opět fakci. Zásah dobrý. Zranění minimální. Ale pozor, dokonce už má i Pantera Ulda. To jsem jako nevnímal úplně, to se přiznám. Tohle, být v tomhle vozítku, tak začnu couvat zuřivě, protože vidět před sebou Pantera, jako to by asi nebylo úplně dobrý. Taky se dívám, že očividně Ulda opravil nebo postavil nový tady ten pak 43. Takže jsem sám zvědav, jestli si povede lépe než předchozí situaci, kdy byl, kdy v podstatě bez výstřelu byl zničen těma třema nebo čtyřma T-34. Zavazí, co? Já vím. Jestli všimněte zde postupujících Britů. Opuštěn. A nebo možná i zničen. A tak nakonec přeci jenom se to stalo, jak jsem předpokládal. Ta T-34 je německá. Jak jste si to vyměnili, no, tak můžete být spokojení. Problém je, že už má poškozený motor. A dost dlouho asi nevydrží. Jo, tohle je třetí Tiger mimochodem. To musím objevovat Wolf Etika, že jako už postavil třetího Tigra. Tím se Ulda tady se snaží odebrat. Tak to zamrzí teda. Štuko, to by se mohl trefit teda. Teď. Plác. A velice brzy to bude německé. Jakmile se ty jednotky zpamatují a budu to zase zabírat. Nevím, ale ty T-34 jsou rychlejší a velice nepříjemně tě odřízly teď. Ale tak aspoň tentokrát
se Němcům něco povedlo, to byl hezký kill. Taky ještě, aby nebyl tu Tiger, dva Panzerschrecky, tady tenhle. Možná i to ledilo do toho střela, ale to je Raketenwerfer, tak to nic. Takže rozhodně jako... Něco Uda tady pořád se plazí se svým jediným mužíkem. A nakonec se to nepodařilo, opět. Ale zkusí to ještě jednou, očividně. Nezdává se a to je hlavní. Konec konců, i přes veškeré neúspěchy a sovětské a britské hezké strategie prohrávají už takřka dvojnásobným počtem bodů. Je pravda, že ta situace, kdy vedli Němci 3-0 na vlajky, asi hrála rozhodující roli. Kupodivu Tigr přežil první setkání s nepřítelem. To je pro červeného hráče novinkou. Zadkem má Shermany, Tigre. Já vím, že to jenom blbej Tommy Cooker, ale víš jak. Navíc má poškozený motor, to si nejsem úplně jistý, jestli to zachrání. A dost možná to bude už třetí Tigr, no ano. Tyjo, jako třetího Tigra si nechat takhle zničit, to už... Nechci říct, že to chce skill, ale to už je brutální teda. To asi Ulda nebyl úplně nadšený, když tohle viděl. Jestli to vůbec viděl, jestli to vnímal. Prostředek není stále ničí. Tyhle dva Flamenwerfry možná budou dost účinné na všechnu tuhle pěchotu. Pak je tu ještě jeden Panther. Musím uznat, že ten levej hráč to má taky jako celkem pohodový tady. Ho! Ten jak přijížděl, tak už ji dostal a jenom udělal blup. Ten levej hráč hraje v podstatě tak jako trošku s prstem v nosu, bych si dokonce dovolil tvrdit, zatímco ti tři zbývající ti teda zažívají, ne vyloženě peklo, ale rozhodně daleko horší situaci. On je taky dost možná to tím, že proti němu hraje umělá inteligence, proti tomu fialovému západnímu Wehrmachtákovi. Takže pozor, T-34 opět vyrazili do akce. Dovolím si tvrdit, jo, mimochodem, tady jsem si ani nevšiml, všiml si to až nyní, že Uldu v PAK 43 byl opět zničen. Tak tohle je velice hezká akce. První a tahle zbývající určitě taky. A ještě ne. Až teď. Takže ty, sice jsem chválil té 34, jak vyráží do akce, já nevím co všechno, jenže teďka explodovali a byli velice hezky zničeny. Spolupráci mezi Udou a tady Jasonem. Já jsem mluvil o fialovém hráči a samozřejmě jsem myslel toho tmavě fialového, to jste předtím všichni pochopili. Zajímavé mě, proč je to tady pořád tak... Jo, to mám to už furt nakliklý, aha. Tak tohle co zvysvětli. Němci mají už pouze 300 bodíků. Spojenci se zastavili na těch 151. Protože prostředek je stále ještě držen spojenci, když tady teďka možná se Němci na tom budou snažit něco změnit. A tady vpravo vidíte sami, že prostě sovětská a někdy i taky britská pěchota docela decimuje tu německou.
Podobným výsledkem to zatím skončilo i na středu, není se čemu divit, je tady kulomet. Je to Panther. A tenhle cizíčko je štuk taky samozřejmě. A ještě má Ulda tady tenhle Panzerwerfer, ale dívá se. Ne, ona si střílí. Ne, jo, ono je to otáčivý, no tak potom je to v pohodě. Německý pokus o Katiušu, kam to poletí? Ah, ale jo, tady to zasáhlo. Tak aspoň pár těch raket letělo správným směrem. No, správným směrem letěly všechny, ale vzdálenost byla špatná. Dokonce artilerie. Tak jako je pravda, že kdyby tady ten tmavě fialový hráč šel pomoct těm dvěma ostatním na ty ostatní body, tak by možná udělal líp. Božičku, co to mělo být? Na té cizíčka tam letěla docela solidním způsobem. A jednoho panzera vám to stálo, dost možná i dalšího a nejsem si úplně jistý, jestli tenhle panter to taky zvládne. Vzhledem k tomu, že jsou tady dva šermen, a tak už jenom jeden šermen. SUčko. To bude mi hodně těžké. Protože nemá příliš mnoho života, tak se dovolím tvrdit, že ten Sherman ho udělá. Ne, to je SUčko, to je SUčko, už to vidím. On má dokonce ten motor poškozený dvakrát. Tady to vidíte. Navazíš stromku. No tak. To snad nemyslíš vážně. No proto. Jako, to už by bylo hloupý, kdyby dokázal zacouvat. Takže i tmavě fialový hráč velice rychle přišel o veškeré své tankové vybavení. A musím se přiznat, že na to, že hraje proti AIčku, tak jako tam hrál trošku s prstem v nose. Zatímco Ulda tady konečně snad zabere ten prostředek a dokonce se podařilo zabrat během toho, co jsme sledovali destrukci tmavě fialové tankového vybavení, tak se podařilo zabrat i tenhle pravý bok. Takže je to opět 3-0. Máme tu čtvrtý Tiger. Ne, tenhle, ten Tiger to přišel, takže třetího Tigra, já už ani neumím počítat. Člověk si u tohohle hráče nikdy nemůže být jistý. Přeci jenom viděli jsme sami, jak dopadly jeho předchozí Tigry, takže bych se vůbec nedivil, kdyby to byl čtvrtý Tiger. Škoda, že tady není řečeno, kdy byl vytvořený. Ale vzhledem k tomu, že zničil zatím jenom dva pěchoťáky, tak je dost dobře možné, že to je skutečně čtvrtý Tiger. Já jsem teďka ztratil přehled trošku. Takže problém pro spojence samozřejmě je to skóre 0-3. Tam je to velice problematické. A to především z toho pohledu. Tady se jim teda podařilo malem zničit Pantera. Ale potřeboval by rychle vletět aspoň na jeden ten Victory Point, aby to nebylo tak tragický. Jenže... No, tady je trošku teďka naděje, vidíte sami, že sem Britové vrhli opravdu všechno, co mohli. Tam dokonce i další letadlo. V jehož názvu mimochodem je napsáno, že je to Kluzák, tak nevím, proč jsem špekuloval, jestli to je nebo není. Tak snad aspoň ten jeden bodík získají. Zatímco Sověti se zřivě snaží získat ten prostředek. Hezký zásah ze Štubu. A dost možná vzhledem k tomu, že tam stáli. Ne, tak ono to naopak trefilo tu T-34, to je dobrý. Která tady jezdí, jenže jeden zásah znamenal, že je skoro zničená, už tomu tak se i stalo. A konec konců ještě, aby ne, když je tady vedle Panther. Za rodinu, da.
O ne! Štugu, ne! O. Rest in peace. Tady je to pořád kdo z koho. Zkusíme se chvilku podívat na útok toho červeného hráče, který skončil dřív než vlastně začal. To mě trošku mrzí. Vypadalo to sebevědomě na začátku. To ajíčko je roztomilý. A dokonce to vypadá, že bude další palba z německé kapuše, jak to tak podle tady těch čar se dá soudit. Jenže Britové pokračovali zprava na střed. To mohlo bolet. Jenže oni mají těch jednotek poměrně dost, takže tam můžou poslat další. Velice hezké zničení. Šermíka. Tady má docela fialový hráč štěstí, že to dělo začalo střílet do toho předního panzeru a ne do toho zadního. To skoro vypadalo, jak kdyby to střílelo na tu lampu. No nicméně momentálně spojenci sice vedou, ale nedovolím si s jistotou říct, jak dlouho. A je, pozor. Skoro se až bojím. Ale už má jednu jezdičku. Měl jsem tady úvodníka. To Sověti s nasazením vlastních těl drží. Tiger couvá. Zdá se, že čtvrtý nebo třetí Tiger už se poučil. Tady na mě něco sletělo. Už teda nedokážu říct, co to mělo být. No samozřejmě bylo to letadlo, ale jestli bylo spojenecký nebo německý, to už asi nikdo nezjistí. Že by přece jenom. A pozor, tady máme Šermíka. Který je sice Firefly, ale dovolím si tvrdit, že kdyby tady aspoň tíhle spán se Šrekem stříleli do něho taky. A nebo třeba i tohle dělo mělo víc štěstí a větší dostřel, tak by to bylo lepší. Takhle ten Firefly, toho vyšel nepoškozený, zatímco ten Tiger je na tom hůř. Že by? Aspoň jednou? Ne. Točili s tím tak dlouho, až s tím musí ustoupit. Střet je teda německý. Spojenecké body velice brzy dosáhnou magické 50-bodové hranice. Právě, nemusíme panikařit, ale už máme. Vází, jenom 50 bodíků. O, pozor. Tiger B. Tak když už velké zbraně, tak asi ty největší. Pozor, naše světlo. Protože to nikomu nevadí. Co jste si říkali, ten Štuk se neotočí. Jo, on se otáčí na to dělo, ale... Mě docela překvapuje, že ten Churchill... No už... Že nebyl zasažen tím prvním výstřelem. Ono tam asi zavazí nějaká ta krabice, nebo tak.
sovětské dělo tam nahoře velice nepříjemně přicházelo o svůj posádku. A vzhledem k tomu, že teď sem přijíždí i Tiger B, tak asi není moc co řešit. Pozor, umělá inteligence projíždí s Cromwellem. Armored Piercing Sniper. No tak jako dobrý, ale... jestli na to není pozdě teda. Komando? To jsou komandos, myslím, ne? Ano, my si raději ale posehneme Němce. Jo a Japo to už si taky vybral Soviet Combined Arms Army. Jo, pro úplnost. Tak je pravda, že ten Tiger B je skoro zničený, takže... a bude zničený, protože zezadu ještě přijíždí další Sherman. Ježišmar, hoši, vy těma ty grama play, tvá, to je hrozný. Jako jasně, dalo by se říct, jo, vedem 242 ku 27, tak můžem si to dovolit, jo, ale vzhledem k tomu, co jsem viděl během té celé bitvy, tak jako... na výstřed pořád ještě zabírají, no snaží se o to Britové, takže rozhodně bych spojence ještě neodepisoval. Pokud tady nepřijde nějaké lol, gg, a odpojení se. Protože vidíte sami, že se bitva chýlí velice rychle ke konci. Tak si nejsem úplně jistý. Co teď bude následovat? Pokud to nebude nějaký ultimátní push. Jak bývá v těchto hrách zvykem, jako třeba tady. Hele, další tygr. Ale to je furt ten jedno, ten poslední tygr, který jsme viděli, tak ještě stále naživu. A je vedle něho panter, no tak doufujeme, že to chlapci vydrží. Ale to důležité se z velkou pravděpodobností odehrává zde. Tyto Němci opět se snaží sebrat. A navíc dokonce se Němcům daří zabírat i tady ten vrchní. V tomto případě pořád pravý victory point. Tady ovšem exploduje tank. A podobně na tom byl i Uldův panter. Tohle myslím bylo taky Uldo, ale už nevím přesně, co to bylo. Ten Tiger má zas poškozený motor a začíná to s ním vypadat velice náhnutě. Mě začalo té z nosu, sakra. Bude couvat zuřivě a dost možná hezký zásah, ale obávám se, že přijdeš nejenom o Pantera, ale potom i o toho Tigra. No, naštěstí pro něho je tady ta zítka. Ale myslím si, že ta nebude úplně bránit těm SUčkám, aby k ním přijela velice rychle a udělala pápa. Tak co, uvidíme expl... ne. Couvaj, škoda. No taky konec konců, oni už mají jenom 4 body. Protože momentálně nedrží žádný victory point. Takže Lord Rangry spíše GG. GG. A máme hotovo. Po 54 minutách a 4 vteřinách Ulda vítězí. I když s tím musím souhlasit, že byl to fail. V některých ohledech ta bitva byla skutečně failová pro Němce. Spojenci si myslím předvedli velice zajímavé věci s těmi tanky, s těmi T-34-kama především, jak tam projížděli různě mezi nepřátelskými vojáky. Tak to bylo velice hezké, to musím uznat, že to musím ocenit, to se mi líbilo. Tiger to byla kapitola sama pro sebe, ty jsme v podstatě házeli na nepřítele a očekávali jsme, že se něco stane. Ale samozřejmě, i když ten tank byl svým způsobem silnej, no svým způsobem byl silnej, tak samozřejmě bez podpory nezvládne nic, žádný tank, že jo. Takže, co se týká celkového pohledu na tento zápas, na tuhle bitvu, můžete si ji prohlédnout konec konců sami. Měla inteligence dost pozadu, dnes ani ne 20 tisíc, což je bohužel smutné, no ale tak, co byste o to očekávali. Takže já vám děkuji za pozornost, mějte se krásně a u další bitvy se těším na shledanou.